Hezké odpoledne, paní Zagorová. Já začnu asi tím, že váš podpis pod petici několik vět, ke kterému došlo, jestli se nemýlím, divadle Sklep, znamenal pro komunistický režim takový tvrdý úder na solar, když bych to tak řekl. Tu petici vám předložil Ondřej Trojan. A teďka, jestli vás můžu poprosit, popsala byste nám tu situaci, jak k tomu došlo, protože režim tehdy ještě vládl velice tvrdou rukou, několik vět byla petice docela odvážná a určitě to nebylo jen tak podepsat takovéhle prohlášení. Určitě ne. Tak zaprvé Sklepáky jsem měla a mám hrozně ráda. Dokonce jsem tam vystupovala. A když mi dali podepsat, tedy přečíst, vlastně několik vět, tak jsem zjistila, že tam není nic, co by neměl slušný člověk podepsat. Protože tam opravdu nebylo nic závadného. Naopak bylo to úplně všechno, s čím jsem souhlasila. Tak jsem si to rozmyslela, o pauze jsem si to ještě jednou přečetla a na konci jsem řekla ano, podepíšu. Podepsala jsem. S tím, že nás bude v té době populárních lidí, kteří to podepíšou, a že to vyjde všechno ve svobodné Evropě najednou. Až za nějaký takže čas, to, přesně, jestli se nemýlím. Tak, takže to nebude, no ne za ně, možná ne za nějaký čas, ale když nás bude trochu po několika víc, dnech, alespoň až se nahromadí. Přesně tak. Mm-hmm. A ono už to se objevilo příští den ráno. Takže to byla taková opravdu velká, velká rána, ale já jsem moc ráda, že jsem to udělala a nikdy jsem toho nezalitovala, i když mě ten půl rok z toho bylo hodně smutno, protože dostat najednou ze dne na den, a to bylo opravdu ze dne na den, totálního zaracha, tedy totální zákaz, tak to příjemný samozřejmě nebylo a nehledě k tomu, že se odmlčel telefon, tak mě začal v podstatě trochu jiný život, než jsem byla zvyklá žít. A ten telefon se odmlčel s pracovními nabídkami, s přáteli, kamarády? Všechno dohromady. Všechno dohromady, což ale na druhou stranu je i prospěšné, protože došlo k selekci mých přátel a to není tak špatný, ale bylo to velmi překvapivé. Opravdu z toho drnčícího neustále telefonu najednou bylo velké ticho, jenom pár známých, kteří mi zůstali. A cítila, jenom by mě zajímalo, jestli jste cítila nějakou prázdnost, naštvanost, nebo co. Já jsem nevěděla, co se bude dít. To byl úplný začátek a teprve potom začalo to pozvání na výslech do Bartolomějské ulice a přesvědčování, abych odvolala a potom takový pánové, kteří zazvonili a střídali se vlastně nahoře u mě v mém bytě a vždycky přišli s něčím novým, třeba s tím, kdo podepsal chartu a potom to odvolal. Což taky bylo zvláštní. To byly takové informace, se kterými jsem ani nepočítala, ani mě nenapadly, samozřejmě si je nechám pro sebe, ale všechno to bylo strašně překvapivé. A na UVKSČ to byla taky velmi dobrá schůzka, kam měl za úkol mě dovést Karel Wagner s tím, že jestli teď se nerozmyslím a teď to všechno neodvolám, tak už si nikdy nezaspívám. A to mi bylo úzko, protože já strašně miluju to, co dělám, opravdu. A byly tedy tehdy takové ty nabídky, odvolejte a zítra můžete zpívat? Ale tak to tak bylo na vás tak jako samo se. No, já si myslím, že to bylo jednoznačné. A dokonce i tam zaznělo to, odvolejte a nikdo se to nedoví, tak to už jsou To už je velký bizár. Odvolejte v televizi, to je opravdu, to je super. Vy jste mi nedávno říkala, že vás z režim, že z vás režim chtěl takzvaně uděláte druhou Martu Kubišovou. To bych si netroufla říct, protože si myslím, že Marta je jenom jedna. Ale ten zákaz tak vypadal. A opravdu jsem netušila, že to bude trvat jenom půl roku, než nastane
ta krásná doba, kdy se mi zase rozsvítila všechna světýlka i v hlavě, i mimo hlavu, a kdy jsem zase znova byla šťastná. Ale v ten okamžik, kdy jste stála třeba v vozovkách na koberečku před Miroslavem Millerem, tehdejším tajemníkem přes kulturu na UVKSČ, to je to, jak jste říkala, že vás měl za úkol dovést Karel Wagner, to jste nevěděla, že to bude trvat jenom těch několik měsíců nebo týdnů. Uvažovala jste, co byste teda dělala, kdyby nedošlo k revoluci? Samozřejmě, protože ten půl rok je dost dlouhá doba na to, abych o tom začala přemýšlet. A říkala jsem si, nikdy jsem neměla strach, že bych tedy se neuživila. Ale to jsem neměla vlastně za, myslím, celý svůj život strach. Říkala jsem si, že budu psát písňové texty pro kolegy, samozřejmě pod pseudonymem. Budu dělat nějaké zábavné pořady do televize, jestli o ně bude zájem, protože v té době jsem už měla za sebou dluhy Hany Zagorové. Mm-hmm. Určitě bych se uživila. Napadlo vás odejít někam za svobodou, někam pryč? Ne. Já bych nikdy nemohla emigrovat, protože jsem tady doma, mám to tady hrozně ráda, mám ráda i tu řeč, mám ráda, já nechci, aby to znělo pateticky, ale já mám opravdu ráda tu zem. A nejsem ten typ, který by chtěl žít někde jinde. Já si totiž myslím, že když jste vytržen z kořenů, tak někdo je schopný nebo schopný to zvládnout, ale já bych to nedokázala. Mě by jenom zajímalo, když se vrátím k tomu, že jste říkala, že v podstatě to, že jste podepsala několik věcí, se objevilo hned druhý den v rádiu. Pátrala jste někdy potom, jak je možné, že to byla takováhle rychlost? Co se stalo, že to šlo, že nebyla dodržena ani nějaká dohoda, že se vydrží na to, až těch podpisů bude více? No, já si myslím, že to šlo všechno tak velmi rychle a tak to bylo v takové euforii, že se něco daří. Já nepátrala jsem potom a já si myslím, že je to zbytečné. Ona to asi byla taková pecka, že takhle velký tajemství se nedají udržet dlouho, protože vy jste skutečně byla nejvýznamnější osobností v té době, která těch několik vět podepsala. Víte, já jsem si říkala, kdyby to přesvědčilo aspoň jednoho člověka k tomu, že by si řekl, a to mi řekli, že takhle se to stalo, kteří by si řekli, tak podívej, i ta Zagorová, tak na tom něco bude, tak to přece stojí za to, protože se udály věci, které už nám z historie nikdo nevymaže, z našeho života taky ne, a povedly se úžasné věci. A jestli jsem aspoň takovým malinkatým momentem byla přítomná a mohla jsem něčemu pomoct, tak jsem na sebe pyšná. Vaše jméno je určitě v učebnicích, protože bylo spouštěčem něčeho velkého. Zeptal bych se na takovej skoro až bizarní moment tady z té doby. O vás se otřel tehdejší generální tajemník UVKSČ Miloš Jakeš ve svém slavném projevu na Červeném hrádku, kde vyprávěl, kolik ta hodná holka Zagorová, Petr Janda a jiní berou. K vám se tady ten projev dostal? Protože on nebyl, myslím, veřejně vysílaný, ale mezi lidma nějak rezonoval. Tak, dostal se ke mně přes kamarády a to musím říct, že to byl jeden z mála momentů, kde jsem se opravdu smála, protože já si myslím, že to k smíchu bylo. Určitě. Vzpomenete si, kde konkrétně vás zastihl 17. listopad? To vím velmi konkrétně, protože jsem měla chřipku. Takže jsem ležela... Podobně jako Marta Kubišová, která byla nastydlá tou dobou a říká, že od té doby je každý listopad, každý podzim v těchto dnech nastydlá. Tak to bylo opravdu něco podobného. Ale zase, protože mám spoustu fajn kamarádů, tak jsem byla informována, jak to vypadá, kde to vypadá, kdo byl na té cestě na Vyšehrad, kdo byl na té cestě na Národní třídu. No a samozřejmě jsem to prožívala strašně silně a strašně těžce. Čili tato fotografie za vámi, tam jste s chřipkou? Kde pak? To už bylo dobrý. To už je o pár dní později. Je to jasné, ale jestli ještě nějaké léčby probíhaly nebo něco podobného? Kde pak? To mě už všechny bolesti dávno přešly. Už v podstatě v Melantrichu na Václavském náměstí, kde jsem měla tu čest s Martou zpívat hymnu, tak tam už jsem byla naprosto fit a Letná
to vám říkali určitě všichni, s kterými jste hovořili, to je nezapomenutelný zážitek. Na těch, já nevím, kolik tam bylo, 700 tisíc lidí. A to, už jsem to říkala někde, ale takovou českou sounáležitost jsem nikdy v životě nezažila. Ani předtím, ani poté. Bylo to oslňující, bylo to nádherný. Co pro vás před tím 17. listopadem bylo takovým nejvýznačnějším signálem, že se začíná opravdu něco dít? No, ono v podstatě toho bylo víc. To už začalo tak bublat, celá ta společnost, začaly se dít věci i u našich sousedů. Ano. Takže já jsem si jenom říkala, proboha, ať je to rychle. Říkala jsem si, že to je neudržitelné, ale že to půjde takhle rychle, to si myslím nemyslel nikdo. Věřila jste, že komunismus opravdu může padnout? Nebo možná, když jste tomu začala opravdu věřit, že je to tak, že se to povedlo? A já jsem v tom možná věřila tak jako trošičku vždycky. Opravdu. Tehdy ty signály začaly být tak silné, že jsem tomu začala věřit a chtěla jsem tomu taky věřit, protože jsem nemohla dělat to, co mám ráda, nemohla jsem dělat svoje zaměstnání. Prostě nebyla to doba pro mě veselá. Řada těch lidí, kteří se účastnili aktivně těchto demonstrací a byli tím slyšitelným hlasem a tím hybatelem, a na koho ta veřejnost slyšela, se pak objevili v politice. Lákal vás někdo, abyste také právě třeba i po podpisu a kdy jste projevila určitou statečnost, abyste šla také do politiky? Ano, lákal, dokonce lákali, ale já bych nechtěla dělat politiku. Já prostě bych ji nechtěla dělat. Ani bych ji neuměla dělat a já si vždycky říkám, že lidi mají dělat to, na co stačí a to, k čemu mají dispozice. A to já rozhodně nejsem. Takže jste o tom ani nepřemýšlela, když ta nabídka přišla, že by někdo si, dejme tomu, dával nějaký čas na rozmyšlenou nebo něco podobného? Ne, tady to přišlo rovnou, ne, chci se vrátit ke své práci. Chci dělat to, co umím. Mm-hmm. Můžeme se vrátit k atmosféře tady toho snímku, tady té fotky. Jaký to byl pocit vystoupit před tím ohromným shromážením lidí? Jaká byla atmosféra třeba v zákulisí? Kdo vás přivedl do toho Melantrichu? Jaký tam bylo jiskření? To muselo být úplně jak Eliášovi ohně skoro možná. Bylo to do mě přivezl už vůbec, nevím. Samozřejmě to už je strašně dávno. Ale celkový pocit z celé události byl prostě úžasný. Úžasný. A nemyslím si, že bych něco takového v životě ještě zažila. Zeptám se vás na osobnost Václava Havla. Vy už jste se znali z dřívějška, pokud vím. Ne, my jsme se znali až po několika větách. Tedy, jestli myslíte z dřívějška... Před 17. listopadem. Ano, několik vět bylo v červnu. Ano. Takže my se už krátce po napsání podepsání několika vět jsme se poznali a okouzlil mě, opravdu. Ptal jsem se tady několika hostů, jaký byl právě ten jejich dojem z něj, jestli to pro ně byl ten samozřejmý a přirozený lídr, za kterým se pro ten okamžik stmil celý národ. Ten člověk, který něco takového může udělat, musí mít obrovské charisma. A přesně to ten Václav splňoval. Mimo to, že byl nesmírně chytrý, nesmírně vzdělaný, prostě byl to strašně fajn člověk. Věřila by se si, že tenhle člověk se stane příštím prezidentem Československa? Já už jsem pak tomu věřila. Ano, ano. Pak už ano, protože jsem si říkala, že ta síla jeho osobnosti je tak pronikavá, že pakliže bude mít obklopení lidmi, kteří to umějí, tak by to mohlo být moc fajn. I když tady byly další osobnosti typu třeba Alexander Dubček, o kterém by se také dalo uvažovat a podobně?
furt vítězilo ve vašich očích ten Václav. Určitě. Mm. Určitě. Změnila ho ta funkce nějakým způsobem tak, jak jste ho znala těsně před tím listopadem? Říkáte, že jste se znali od toho června a potom nastoupil do úřadu? Nemyslím si, i když nejsem ten člověk, který by o tom mohl zodpovědně hovořit, protože jsme se neznali tak moc a nestýkali tak často, abych to mohla posoudit. Ale já si myslím, že ne, protože i když jsem nebyla u prvních chvil Václava Havla, kdy se objevil v politice, tak jsem byla skoro u těch posledních, protože on přišel na naše setkání, které my jsme měli se Štefanem, a bylo to vlastně jeho poslední vystoupení, teda ne samozřejmě vystoupení, ale jeho poslední společenská událost předtím, než už mi bylo opravdu špatně. To bylo na Pankráci, jestli se nemýlím? Nebo ne, to bylo v Podolí na setkání? Ne. To jsme měli setkání v jednom hotelu. Asi bych neměla říkat, který. No, to jasně. Ale bylo to krásný a hrozně jsme si toho vážili a on byl hrozně fajn, opravdu. Já nevím, jestli jste ho znali, a jestli ne, tak je to velká škoda. Přece jenom já jsem ročník 81, takže já v době sametové revoluce mi bylo 8 let a nějak tak jsem se zajímal, třeba četl jsem časopis Čtyřlístek, komiks nebo tak, ale ještě tady v tom jsem se nepohyboval. Ale setkal jsem se s ním a začal jsem ho samozřejmě během své novinářské kariéry až v tom pozdějším věku. Ale zeptal bych se vás, ještě se vrátím jednou naposledy k té fotce. Jaká očekávání jste v těchto okamžicích měli, co se týče doby, která měla přijít? No, tím, že já jsem vlastně mohla jezdit na západ, a jezdila jsem na západ, tak jsem věděla, že bych byla ráda, kdyby ty všechny výdobytky, kdybychom je měli taky, ale nejenom třeba my, kteří jsme mohli, protože o nás byl zájem, mohli jsme vystupovat venku, tak jsem si říkala, že by bylo fajn, kdybychom mohli jezdit ven, studovat venku, kdyby přesně to, co vlastně dnes všichni považují za samozřejmou věc, a nebylo to samozřejmé. A já jsem si právě říkala, jaká by byla hrozná škoda, kdyby ti rodiče té mladé generaci to vlastně nepřiblížili, že tohle všechno nebylo. Že my jsme čekali, já nevím, 6 let na devizový příslib a dali jsme fronty na maso a na banány, prostě na všechno. A nemohli jsme studovat venku, nemohli jsme jezdit ven, a já si myslím, že v té komunikaci, že o té komunikaci mezi lidmi na světě to je, že když se budeme zavírat jenom tady do toho svého hnízdečka, tak to bude strašná chyba, protože ten svět je tak veliký a tak krásný. A je škoda, abychom nepoznali to, co se děje venku, a nebyli o tom informováni opravdu podle skutečnosti a pravdivě, abychom nebyli orientovaní jenom prostě na ten jeden směr, třeba s tou rudou hvězdou někde v té rouře na konci tunelu. To byla strašná škoda. Paní Zagrová, a dnes po těch 30 letech naplnila se všechna ta očekávání, která vy osobně jste měla? Myslíte, že existuje život, který by naplnil všechna očekávání? Já myslím, že to není možné. Ale jsem hrozně ráda na světě. A já si myslím, že to mluví za všechno. Výborně. Určitě ano. To byla Hana Zagrová ve studiu Blesk, které je dneska celý den věnováno oslavám 30. výročí pádu komunismu, událostem 17. listopadu 1989, jak nazýváme sametová revoluci